Vítám v našem televizním studiu pana Martina Dvořáčka, který má v rámci Městského úřadu Úpice na starosti investiční akce. A ptáme se na první největší akci, jak začala a jak probíhá. Tak největší investiční akci pro letošní rok je určitě rekonstrukce komunikace pod městem, která byla zahájena v měsíci květnu. Práce by měly být dokončeny zhruba v polovině října, kdy firma by měla skončit stavební činnost a dále by měla vyřizovat takzvanou papírovou záležitost, aby mohlo zhruba v půli listopadu být stavba kompletně předána. Vím, že se průběžně scházíte. Jak to zatím terminově vypadá? Scházíme se pravidelně jednou za 14 dní na pravidelných kontrolních dnech, kde vyhodnocujeme vždy uplynulé období, co se podařilo, co se nepodařilo prostě udělat. Firma předkládá aktualizovaný harmonogram postupu prací. V současné době jsme v mírném časovém skluzu, který byl zaviněn spožděnou dodávkou vodovodního potrubí, kde firma přislíbila navýšení počtu pracovníků a zvýšení kapacit na místě stavby, aby došlo ke srovnání termínu a termín předání byl dodržen. Co se doposud provedlo a co se udělalo? Teď se pracuje převážně na prvním úseku stavby, kde došlo k výměně inženýrských sítí vodovodů, výstavbě nové dešťové kanalizace a pokládce optických kabelů a společnost ČES zde provádí výměnu kabelů nízkého napětí. Nicméně viděl jsem, že je tam navezený již štěrk, takže se bude provádět další úprava. Dochází ke skrývce stávajícího povrchu, kde byla provedena statická zkouška na únos pláně, která vyšla dobře, takže v současné době je již navážen štěrk na podloží nové komunikace. Co znamená, že byla provedena zkouška únosnosti? Každá komunikace, která je nově budovaná, musí projít touto zkouškou, aby bylo zajištěno dostatečná únosnost podloží. Pokud by tato zkouška nevyšla, musela by se dále komunikace sanovat v řádově dalších půl metrech. Čili v tomhle případě je to zatím v pořádku? V tomto případě je to v pořádku, došlo i k úspoře nějakých nákladů, kterou financuje Královéhradecký kraj. V kterém termínu by mělo započít s druhou částí stavby? Zhruba do týdne by mělo být zaštěrkován první úsek a stavba by měla být přesunuta do druhého úseku, kde by mělo dojít k uzavření, částečné uzavření komunikace v ulici pod městem a úplnému uzavření komunikace doktora Beneše z náměstí. Čili to znamená, že pod městem se nebude už moc vůbec projíždět? S firmou bylo domluveno, že komunikaci pod městem nezavřeme jakoby komplet celou, ale bude uzavřena na úsecích. V prvním úseku by mělo dojít uzavírce od křižovatky doktora Beneše až po městský úřad v Úpici a pak následně dál. V souvislosti s touto stavbou projíždějí některé občané i přes most Svatopulka Čecha. Je to správně? Správně to určitě není. Most Svatopulka Čecha je otevřen pouze pro vozidla integrovaného záchranného systému a pro autobusovou dopravu. Ostatní doprava by měla být vedená po objížďkách. A v současné době to někdo sleduje? Samozřejmě průjezd mostem je pravidelně sledován kamerami městské policie, která následně viníky oslovuje a vyzývá je k objasnění tohoto přestupku. A možná bych se ještě vrátil k celkové ceně tohoto projektu. Tak celková cena je zhruba 33 milionů korun, kdy zhruba polovinou se na tom podílí Královéhradecký kraj a město Úpice zhruba částkou 18 milionů korun, včetně DPH. Před městským úřadem se bourá u toho pomníku. Co to znamená? Došlo zde ubourání opěrné železobetonové zdi z důvodu toho, že před pomníkem dojde k vybourání autobusové zastávky a potřebného zálivu. Čili pomník tam zůstane a bude tam autobusová zastávka. Pomník zůstane, včetně památníků. Zeď bude posunuta zhruba o 1 metr do stráně z důvodu vybudování autobusového zálivu a zastávky. Aha. To byla ta největší stavba. A jaké další investiční akce se probíhají v Úpici? Tak v současné době dokončujeme další dvě investiční akce. Jednou je výměna oken na základní škole Bratří Čapků na druhém stupni, částečná.
vzhledem k finančním prostředkům jsme museli přistoupit k variantě postupné výměny, nešlo vyměnit prostě komplet celou budovu. A druhou investiční akcí je rekonstrukce družiny na základní škole u Picelány. Děkuji za poskytnuté informace a rádi budeme, pokud přijdete znovu a budete nás dále informovat. Pro televizi ES Jaroslav Jobousek.